Co jste to řekla? Cože jsem? Zopakujte to! No tak s tím nemám nejmenší problém. Jste vykořisťovatel. A vůl k tomu. Postarám se, abyste si neškrtla na žádný benzínce. Vy si neškrtnete ani jako hajzlbába. No tak takhle mě připravit o kariéru. Od vás bych byl i to hovno s přirážkou. Cože? Cože vy mě tady necháte balit 300 baget a prodali se jen dvě? No a co? No. Tak se neprodali, no. Aspoň se měla co ukrást starýmu k večeři. Prosím. Prosím? Tak si ty vaše bagety sežerte sám. Stejně nám už lezou ušima. Ale víte, o co tady jde? Já tady dřu od rána do večera jako mezek. Non-stop 3 neděle. A co za to mám? Co za to mám? 10 000 hrubýho. A co byste chtěla? No tak aspoň já bych měla na nájem. Protože i v tom podělaném Amazonu mají víc. A nechtěla byste rovnou tohleto křeslo? Nechtěla byste být manažerka? No, no tak to bych si pomohla, bych opravdu. Klid, vydržte. Nevidíte, že tady máme jednání? Takej žebrák si přijde pro Margotku, na to mám akorát čas. Běžte ho zkásnout. Ale no jo. Běžte nám to. Idiot. To byste nevěřili. To bychom věřili. To jsem dlužnej. Ta Margotka. 19 Kč, prosím. Jak se vám to jim nakupilo, co? Jistě. Bude klid, až tady nebudete. No jistě. Jsi měla vrátit korunu. Jo, no. A účtenku? Poprosím. Ale tady to stejně nikdo nechce. No to by se na vás mohl jednou taky někdo stěžovat. No určitě to by mohl, abych ho poslala tímhle směrem, víte, na hlavák. Do lampárny na hlavák, no, ne? No tak to asi nebudeme dál zdržovat. Ono totiž už si na tu vaši pumpu, na tu vaši pumpu už dávno udání přišlo. Mm-hmm. Tak jak to tady funguje, to já jsem viděl prakticky v přímým přenosu. No tak asi nebudeme tady dělat rozruch a půjdeme rovnou dozadu, ne? No prosím, jistě, prosím, tudy. No tak, co chcete vidět? Úplně všechno, milej pane. Budu chtít vidět úplně všechno. No, helejte se, my to EET máme, jo. No, my ho vlastně nepoužíváme. My jsme ho používali, ale zjistili jsme, že vůbec k ničemu není. A navíc to strašně zdržuje ty naše zákazníky. No, to si nemůžeme dovolit. No jo, ale porušujete zákon. No a co s tím teda uděláme? Nešlo by to nějak vyřešit? Jo, tak to by určitě nešlo. Helejte, já jsem úřední osoba. Tyhle věci já nemůžu. Já postupuji striktně podle zákona. No a co nás teda čeká? Tak ta sankce je poměrně jasná. 500 000 pokuty a okamžitý uzavření provozovny. 500? Nový zákon. Sorry, jako. Který vůl tohle vymyslel? Helejte, počkejte chvilku. Prosím vás, počkejte chviličku, počkejte, jo? Dobrý den. Moniko, máme průšvih. Ale jaký pak? No to EET. No, já jsem vám říkala, že je na to nový zákon. A vy pořád kam na nás židy s novým zákonem. Ale teď vy víte, že na tu elektroniku nejsem. No. A ještě ke všemu v sobotu. Dobře, ale já jsem si to nevymyslela. Díky moc, mějte se hezky. Hezký den. Nastranou. A víte co? Mně to vlastně může být úplně jedno. Já tu stejně od zítřka nepracuju, takže mě je to úplně fuk. Ale dneska tady ještě pracujete. Tak mi s tím pomožte. No tak možná, kdybych dostala prémie, tak by se mi líp přemýšlelo. Klidně dvojitý. Já vás beru za slovo. No tak už pojďte. Ale, pane kontrolor, tak snad byste nechtěl nějaký hloupý účty, co? Ale, pane kontrolore, jste takový čipán. Šikovná holčička. Thank you.